Pěkný den, dámy a pánové, vítejte v roce 2023. I v tomto roce vás bude provázet projekt 52 fototýdnů. Uh pro ty z vás, kteří jsou tady noví, nebo pro ty z vás, kteří potřebují připomenout, o co se jedná, je to velice jednoduché vždycky na začátku každého týdne, respektive o víkendu eh, před tím následujícím týdnem býde nějaké fotografické zadání, eh, které bude buď složitější, jednodušší, kreativnější, možná něco ve Photoshopu nebo eh, v Zoner Photo nebo v jiném editačním programu, eh, možná můžou to být jakákoliv zadání. Eh, no a eh, vy máte pak ten následující týden, to znamená od pondělí do neděle na to, abyste tady tohle z to zadání nějakým způsobem uchopili, vyfotografovali a svoji fotografii nahráli k nám do skupiny na Facebook, kde se o ní pak můžeme bavit a tak dále a tak dále. To znamená, je důležité nahrávat jenom jeden snímek, je důležité ten snímek, aby byl čerstvě fotografovaný, to znamená, není to o tom procházet archiv a hledat tam nějaké vaše nejlepší historické snímky, je to o tom fotografovat co nejvíc v tomto roce. Tak, jednou z věcí, kterou změníme, bude hodnocení fotografií, které vždycky začne sklouzávat v průběhu roku a je to celé nešťastné, takže hodnocení fotografií bude mít svůj přesný čas a ten bude vždycky následující středu po tom, co nějaké téma uzavřeme. To znamená, od pondělí do neděle fotografujeme a nahrajeme svůj jeden snímek, No a hnedka další středu by mělo být venku video, kde se na některé vybrané snímky podíváme. Takže tady tohle z toho doufám, že zajistí v to, že bude nějaký, nějaký přesný čas, ve kterém musím to video zpracovat a díky tomu se snad podaří nezískat tady v tomhle z těch hodnoceních sklus, jako tomu bylo zatím vždycky co dalšího se změnilo, vlastně nic. Měli bychom si tenhle ten projekt užít. Uvidíte nějaké změny, co se týče zadání. Měli jsme tady nějaké rodiny, vždycky zadání tří. Nic takového se letos dít nebude, bude to prostě jedno zadání za druhým. A uvidíme, jak nám tady tohle půjde. Je to živý projekt, takže ty zadání jsou nějakým způsobem pro mě teďka předpřipravená. Máme tady před sebou na celý rok v podstatě, ale ono mít zadání s nich v zimě občas nevychází a podobně, takže bude to hodně, hodně živé, hodně se to bude měnit. Je potřeba každý týden si naladit nové zadání. Tak e, pojďme se ale rovnou podívat na to, jak tenhle ten rok vykopneme, protože je pravda, že první týden už je za námi. Tohle to má svůj důvod, první z nich, nebo má to několik důvodů, první z nich je, že jsem byl velice, velice daleko a teprve teďka jsem se vrátil do České republiky, takže to je ten nejdůležitější důvod, proč nebylo žádné zadání na první týden, ale... Ono vlastně žádné ani nebude, Respektive nebude nutně fotografické, i když může být. Toho, to je čistě na vás, protože my každý rok otevíráme celý projekt vždycky stejným identickým zadáním, a to je nějaký druh autoportrétu. V tomto roce já ale po vás nebudu chtít autoportrét. Já budu chtít vaše představení. A v tomto případě to nemusí být nutně aktuální fotografie, kterou vyfotíte v tomto týdnu. Může to být jakékoliv představení vás jako fotografa, jako člověka, který se bude účastnit tohoto projektu. Takže můžou to být snímky ideálně vaše snímky, vás jako fotografa, vás jako cestovatele. Může to být klasický autoportrét, nemusíte se omezovat tím, že by to měl být nutně váš portrét jako fotografa. Může to být něco kreativnějšího, nějaká multiexpozice, něco takového a dokonce Dokonce to může být třeba jenom fotografie vaší techniky. Je to v podstatě takové vaše představení. A já bych chtěl, abychom tady tohle představení si udrželi a aby každý, kdo přijde i v průběhu roku do naší skupiny, tak předtím, než nahraje tu svoji první. Fotografii řádnou, která se týká nějakého zadání, tak aby nahrál tady tohle představení. To znamená, k představení nevíde žádné hodnocení, protože to mohou být staré fotografie, budou to různé druhy fotografii, ale než nahrajete svoji první fotografii, která doufám bude hnedka z toho zadání pro druhý týden, tak se nám zkuste nejprve jednou fotografii při, představit. Takže představte se nám jako členové tady téhle té skupiny, jak říkám, může to být úplně cokoliv, může to být klidně objekt, který rádi fotografujete. Zkuste si vybrat něco, co bude vaše vizitka, kterou nahrajete jako první k nám do skupiny. Takže z tohohle důvodu vyjmute z hodnocení a z toho důvodu také vám nedávám týden na to, abyste mohli fotografovat tohle zadání, protože rovnou se vrhneme do toho druhého týdne. Tohle to, ten náš první týden bude opravdu jenom představení. A ti z vás, kteří už jsou tady čtvrtý, pátý rok, nebudu vás každý rok nutit fotit váš autoportrét, takže vy, kteří už se tady znáte, možná usoudíte, že žádné představení nechcete. Pokud ale chcete si udělat všech 52 týdnů, tak pojďme nafotit nějakou vaší vizitku. Takže první týden na zadání zní vizitka, no a ty další týdny ty už budou přece jenom trošku sofistikovanější. Pojďme se na ně podívat za vlastně pár hodin, protože druhý týden začíná za chvíli.